Na Štěpána dobrý král Václav z okna hledí. Všude, kam se podívá, závěje a ledy. Svítil měsíc a byl mráz, pálil jako divý. A v tom spatřil chudáka, jak tam sbírá dříví. Hola, páže? Pravil král. Podívej se honem. Odkud je ten sedláček, víš-li něco o něm? Pane můj, ten sedláček bydlí tamhle kdesi. U studánky v chalupě pod samými lesy. Přines maso, víno, chléb. A pár polen k tomu. Zanesem to ještě dnes sedláčkovi domů. A tak šel král s pážetem a tak vyrazili. I když venku vítr dul a vil ze vší síly, Pane můj, je hrozná tma a je hrozná zima. Sotva jdu, už nemůžu, strach mě z toho jímá. Vkládej nohy do mých stop. A pojď dál, můj hochu. Za chvíli ti nebude zima ani trochu. vkládal nohy krok, co krok do stop po svém králi. A kam vkročil svatý král, tam i sněhy hřály. Proto věřte, křesťané, boháči i páni, ten, kdo cítí s chudými, dojde požehnání